Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom. A tímto vás všechny moc vítám u prvního dílu z DLCčka Lords of the Hunt pro hru Middle-earth Shadow of Mordor. OK, nebudeme dávat výjimečně Continue Story Mode, kde progresujeme 100% progres, ale půjdeme DLCčko Lord of the Hunt, které je momentálně nejnovější DLC počin pro tuto hru. Jinak bychom se měli přidat k tomu trpaslíkovi Thorvinovi, kterého jsme mohli vidět v kampani, a měli bychom společně s ním nějaký prostě Beastmaster Archive a tak dále, prostě spousta. Spíš to bude takovej hantící lov proti beastům a td. Jestli to dobře chápu podle toho popisku, tak by měla být tady nová armáda Beastmaster Warchiefů, a kteří začali invadovat Nurn. Dobře, jdeme na to. Já jsem to ještě vůbec nepustil, vůbec nevím, co tam bude. Jo, a je tam novej skinhead a já jsem se ho zapomněl zapnout. Neboli skin. Ach jo, škoda, já doufám, že jsem nevyšel moc ze cviku v ovládání, přeci jenom dlouho jsme to teď nehráli ani neprogresovali, a tohle to je ten nový skin, co máte s tím DLCčkem. Samozřejmě kdykoliv bude nějaká cutscena nebo je to, jak budu držet klapajznu jako vždycky. I do not have time for another one of your hunts, Master Dwarf. Ah, but this is your hunt, Captain. There's a pack of war chiefs just arrived in Nur. Call themselves Beastmasters. That does sound like my kind of prey. What do I need to know? I know you're familiar with the Karagors. I taught you everything you know about them. But let me tell you about their cousins from... Torvin, what of the war chiefs? You didn't bring me here just to hunt another wild cat, did you? Just to hunt another... Pay attention, Captain. These Karagaths are a silent, stealthy breed from beyond Nurn. And they can sneak up on just about anything. And what's worse, this new beast tamer has been burning the brushlands to the north. He means to capture them, break their will, twist them into Sauron's war machine. Every war chief is a scourge upon this land. Beastmaster or no, I will end them. Whoa, slow down. First thing we need to do is foil their plans. And I see no better way of doing that than using the very same Karagaths against this orcish scum. Show me how to find one of these creatures then. Gladly, Captain. OK, jak můžete vidět, tady to je ten můj novej skin. A měli by být tady nějací noví Karagorové, nejspíše tady ti pánové. Shadowhunt. A měli by být silně beasty. Teda beasty, stealthy. Beasty. OK, a jdeme ho teda odchytit, což by pro nás neměl být problém, jelikož máme Shadow Mount. Ale já ho momentálně nikde nevidím. Já doufám, hele, už ho vidím. A stačí udělat takhle jednoduše. This beast does look useful. A jmenuje, jsou to teda Karagáti, nejsou to Karagorové přímo. A co je to, když máčknu RTčko, tak bude sneakovat. While sneaking, press X to perform a mounted stealth kill, OK. Takže když budu sneakovat, máčknu X, tak je to prostě nějaký stealth útok na Karagortovi, nebo Karagorovi, nebo Karagátovi, to je jedno. While above an Uruk... Jo, to je jakože... Že budu nad Urukem, tak mám zmáčknout ten RT plus X, aha, dobře. OK, takže máme zabít 7 Uruků. Když budu namountěný na tady tom novém typu Karagora. Karagorta. Ježiš, on má toho dire Karagora, co jsou nejsilnější. A tady vidíte, jakou má animace, když jsme ve stealthu. A...
Já bych měl mít i nějaké ty bonusy, když prostě mám osedlanou besty, tudíž doufám, že to nebude žádný významnější problém. A můžeš utíkat i ve stealthu? Umí, to je super. Tamhle ten panák mě asi uvidí. Ku podivu mě nevidí. Ale v tom případě bych ho mohl takhle jednoduše fokusnout. Oh fuck, to jsem nechtěl, já jsem omlouvám, já jsem si prostě, to je úplně, jsem trouba nejvyššího kalibru, já jsem si zapomněl, že ono se stříká kapinku jiným tlačítkem. A on naštěstí stále nic neví. Počítá se to? Kill 7 urců. Aha, tak ne, tak on to musí být bohužel na steltu pouze. To jsem si mohl taky před chvílí přečíst, kdybych to dočet, že tam je stealth kills, což nebude problém, já myslím, že oni po latě půjdou zabít takhle ze zádu. Stealth kill X. Vememe ho hezky takhle ze zádu. Ano, šel i tenhle automaticky, což je bombastický. Já doufám, že Karagorové a Kargatové nejsou v nepřátelském stavu, aby mi tady nedošlo. Hele, ten pták jak lítá tady, to jsem si nikdy ani nevšel. Před chvíli přede mnou byl pták, nějaká sojka. ale doufám, že snad nebudu v nepřátelském stavu. Aby mě tady nečekalo nepříjemné překvapení typu, že se začnou betlit mezi sebou. Chudák, ten nic nevěděl. Kde je ten další? Dělej. Oh, dobře. Požer ho. Dobře, nažer se na něm. Ergo to mi chybělo. Jenom teď bude kapinku problém se dostat znovu do ovládání. Nevím, co je tamhle ta knížtička. Co tadyhle vidím? Fakt nevím, co to je, protože to jsem ještě neviděl. Na té minimapě vlevo dole můžete vidět knížtičku. A fakt nevím, k čemu slouží. Jestli to je nějaká nová specialita k něčemu. A to teda nevidím. Když zmáčknu tady to, hele, je tu něco nového. Že by jsem tady nikdy něco nevzal. Já si dovolím takhle, počkej, back, je tu, funguje tu mapa stejně, co jsou ty knížky, kde je tady Legend? Legend RB. Co je knížka k sakru? To je zajímavý, knížku bohužel tady nevidím, takže nevím, co to znamená, nedokážu vám říct, jestli je to nějaký concept art nebo něco nového. Co souvisí přímo tady s tímto DLCčkem, ale to si zjistíme. Tak dobře, jak se dismount RB? Se omlouvám za první takové kapinku zmatení tady, co tady mám. Co se týče ovládání, přece jen dlouho jsme to nehráli. Tak, co jsem našel? The Black Captain. Tady jsou normálně Black Hand Tower, tady to je prostě The Black Captains a docela se mi líbí tady to, je škoda, že to nebylo v původní hře. Je to docela zajímavě stylově udělaný tady ty knihy a ještě více by mě to bavilo, kdyby to bylo takhle dělaný, tyhle takovýhle ty concept arty a tak dále. Škoda, že něco takovýhle příběhovýho nešlo na v původním bez DLCčka, ale to nevadí. V podstatě dneska prémiovku Shadow of Mordor máte za pár korun, za 400, jo. A to je včetně Season Passu? Nevím, nechci přímo kecat, mám pocit, že prémiovka byla v Season Passu, jelikož já jsem v podstatě nic víc nedokupoval. Přemýšlel jsem, jelikož se mi ta hra hodně líbila, že si dokoupím nějaký ty skiny, protože dobré hry se mají podporovat, i když jsou od velkého studia. Tak jo, vy si tady v klidu můžete přečíst, případně dopřeložit, dopřeložit to, co bylo v té knize. Only the Black Hand remains now, and I will finish him. Samozřejmě je to velice, velice, velice zajímavé, že přidali takhle steltový Karagory, ale upřímně, no, tak mohlo to být v původní hře. Tohle není zrovna věc, co považuji přímo za regulérní DLC, DLCčko, přeci jenom uznejte nový typ Karagoru, ale OK, zase na druhou stranu mělo to hezky zpracované intro. A docela mě zarazilo lehce, že to je od samotné hry jakoby v menu odděleno.
co jste mohli vidět. Tak, já už to nebudu dál nějak prodlužovat, já jdu dobít ty šmejdy. Tady to je jediná věc, co mě vždycky šikanovala hrozně, tady to přeskakování, a mi úplně štvalo vždycky. Že stačilo by chvíli ve steltu a jakmile jsem zmášnul Ačko, protože já jsem zvyklý vždycky popobíhat, aby to bylo rychlejší, a pokud jsem byl blízko stěny, tak mi to vždycky tyjo, takhle něco to... Tak mi to vždycky vylezlo na tu stěnu, ten Karagor nebo samotnej tady ten... Kapitán, Ranger, Guard, říkejme mu jak chceme. Ok, tam nemá lučišníka, já samozřejmě nechci zbytečně vyvolávat poplach, když to není nutné, protože by to bylo celkově, by to mohlo být zdlouhavější než naopak. Tak. A je to každopádně zajímavý koncept, přidat sem nový zajímavý obsah, přidat sem to, přidat sem steltový Karagory. Ovšem, pokud někdy půjdou takhle po mně, tak to zrovna nejsem to, nejsem nadšen. Ok, mám tady to hotový. Jo, to byl jenom bonus objective, to nebylo přímo součástí mise, no, tak to jsem zase si něčeho všiml pozdě. Neva, každopádně máme bonus objective, přece jenom jsme kolektoři všichni, že jo. Eliminate Arg Hunters, ok, a kdo to fagot je? Urg Hunteri. To nebude problém si myslím, jelikož máme tady už hodně dobře šikovně vybaveno toto. Luk. A samozřejmě se nebojíme současně použít i šíp. Já nevím, jestli to mám brát ve steltově, nebo je prostě vysekat. Ale jo, nebudeme vděčně dělat jenom vysekávky. Máme to takhle v klidu. Přece jenom klasický sekaček jsme si užili už v minulosti, habaděj. Dokážu ho zabít, když jsem takhle? OK, tenhle si mě už všimnul, tak mu střelíme pindíka. He, máš hezký zoubky, kámo. Podívej, už nemá žádný zoubky, už máš díru v hlavě. Tak, a odseď honem rychle zmizím. To když si představím, že bych je mohl úplně všechny krásně, tyjo, osvobodit ty Karagory. A nikdo by si to ani nevšiml. Tyhle ty chudáci, what the fuck, co to bylo, co se to děje? Zrovna obyčejní úrokové pro mě v této fázi nejsou žádným problémem. Samozřejmě, co jsem četl o tomto DLCčku na Steamu, tak by mělo zaručovat nějak 3 až 6 hodin herního obsahu, což je jako i standard na dnešní dobu DLC. A samozřejmě tam píšou podle toho, jak moc jste dobrý, nebo jak moc chcete jít přímo čaře a td. Jako jestli chcete mít všechno kompletní na 100%, což my samozřejmě chceme mít všechno kompletní na 100%, tak je to třeba až těch 6 hodin. Uvidíme. Já nebudu nikam spěchat, já si rád tu hru užiju, přece jenom už se jednou koupila a byla by škoda jen tak prolítnout, jak kdybych ji stahoval, nebo já nevím co. Tak jo. Nazdar, kámo, povídej to, Orvine. The Warchief, the Beast Tamer. Aye, that unnatural fiend needs to be put down. To draw him out, use the Karagaths against his war camp. The more Uruk that die by their shadowy bite, the better. OK, máme takže short introduction, máme tady nový achievement. Jsem moc rád, že mám otevřený nový achievement. Tady máme Elite War Chiefa, Stealth Kill Supporters while on Teton Karagor. Jasný, to bude docela hodně zajímavý, to už si asi necháme na příště. A jak vidíte, jsou tu tady v tom DLCčku jsou obnovení všichni noví War Chiefové, tudíž jak mě znáte a jak já jsem neskušen, tak to asi nebude zrovna moc dobré. Každopádně si myslím, že pokud najdu nějakého kapitána, že by ho mohl... Že by ho mohl znovu, si myslím, jakoby vyprovokovat stylem, že prostě ho dobiju s jeho vlastníma urukama. Zatím nemáme tady v tom DLCčku žádného zpřáteleného uruka, ale tady jsem si všiml zajímavé věci, která ani nevím, jestli přímo byla v původním, ale tak ona ta mapa nemůže být snad tolik změněná. Ale tady tu díru, upřímně, tenhle tu důlní díru si vůbec nepamatuju. Vůbec. A
Jsou tady teda nové věci. Co když vlezu tady do toho, tak tady není žádná jakoby speciální survival challenge nebo něco podobného. Ale mohli bychom si, když už jsem tady, tak si asi vemu tady tu další knihu, protože kdy jindy se sem dostaneme. A co je tady jiného? Jsou tady Warchiefové, jak vidíte. Ne, to jsou, se omlouvám, tady to jsou ty beastové mise. Tady je obyčejná mise. To momentálně nechápu, proč tady ty zlatý většinou byly přímo story mise a tady to jsou asi takový ty challengeující, jako bylo třeba osvobodit outcasty a td. Dobře, takže má, co budeme plnit? Vypadá to, že tu jsou nějaké klasické rekrutovící duely, já si samozřejmě všechny kapitány rád zase ošahám, takzvaně, a budeme sbírat knihy. Prostě si užijeme toto DLCčko na maximum, chci i vy, abyste ho viděli na maximum. A o tom by to mělo být, si myslím. Dobře, tady tou dírou jdeme teda někam do neznáma. A tam vidím nějaké bílé postavičky. Je, byli jsme tady, ano, pamatuju si to, tady jsme byli, ještě jsem říkal, že mi to tady připadá jak ve Skyrimu. Ale už je to doba, vůbec si to už nepamatuju. Tak jo, vezmeme si tohleto. Na chvíli dismountnu, doufám, že mi nesežere. Že mi nesežere ty mé otroky, teda otroky, no, outcasty, bývalé otroky. Tak, pick up. Máme další část příběhové knihy, předpokládám, že je v jedno, v jakém stylu to oberu. Tady máte něco o nějakých trpaslících, nějaký jejich whetstone. Vy si v klidu zase můžete přečíst děj, ale tady ty knihy, moc se mi líbí, jak je to napsané, mně to připadá jako docela dobře nerdovský pro mě. A hodně se mi to líbí, ten styl. Tak, já se kouknu ještě na Weapon and Runes. Aha, haleme se. Docela vtipný je to, že tady máte takhle... Nevím, jestli je to součástí něčeho, jako že jsem měl nějaký ty prémiovky nebo co. Ale podívej, je tady spousta docela prémiových run. Já si všechny vemu, brutalize, stealth kill, jo. Stealth kill, RT plus X, on ground, jak zašu. Extra damage to war cheese, wow, epická. Super. To je dobré, a brutalize udělá ještě víc teroru, brutalize, no prostě brutální zabití. Každopádně na ty meče. Oho, ještě nějaký Flame of Anchor, jasný, to je to, že mám vylepšený to, že 20% šance critical hit, jo, když mi bude hořet meč, tak mám ještě 20% šance na kritický hit. A tady ještě, že mi to dává tu, grantuje access to Storm of Urfael, Legendary Weapon Power, ale to myslím, že byl normální skill, to nevím, proč mám jako muset mít, proč to musím mít jako runu, jo. Nějak vlevo dole vidíte nějaký nový content, nevím, jestli se to dřív takhle přímo ukazovalo, ty nový season passy a tak dále. Já bych byl rád, kdyby Shadow of Mordor dál žil a to jde. Aha, hele, ono už to není jako to bylo, vy máte odemčeno úplně všechno. Já jsem teda většinu z těch měl pokoupenou. Ale ten Storm of Urfael, to jsem se měl naučený, ale tady v tom DLCčku to zřejmě musíte mít jako epickou runu, nebo nevím. Každopádně to je jedno, já běžím ukončit někam, jelikož teď mám tu knihu. A já si nepamatuju, jestli přímo takhle po knize se to ukládalo. Jako jsem si nevšiml loadovacího screenu, sakra, kudy odsaď teď, ale. To je docela dobrý. Tamhle bude východ snad, ano, tady už je východ. Je to tady takový lehce zmatený, ale jak říkám, tady asi když zabiju tady ty stealthem tady ty uruky, tak mi to je úplně ho! Oh! Oni ho normálně schodili dolů, nebo se mi to zdá? Já jsem tam viděl někoho skočit dolů. Možná se mi to jenom zdálo. Ale mám pocit, že tam úplně někoho schodili dolů. Možná, že se je snažili zabít, asi je to... Nemá zač. Každopádně vidíte, že žádný XPčka nic nedostáváme. Já se naportím někam... někam semhle, já nevím. Odkud příště půjdem?
Já bych sem asi začal, já se naportím sem a koukneme se příště na ty duely. Třeba nějaký nový kapitány mít a td. Takže jo, já vám děkuju za sledování prvního dílu z DLCčka The Lord of the Hunt a doufám, že se budeme společně bavit, že se budete společně bavit, že se vám to bude líbit a mějte se zatím hezky a ahoj. OK, a tohle je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.